figlio Natalità, la lampa c'è di prima, Giulia Crisali e Salete, e la Iurpoia, o mie in Natalparete, Salini Vortnoia, la vece Zucchifli, e marzo, e marzo, la sedici somori, e marzo, e marzo, la ivo, sin da zodas, buccia la rati, o trubito se scupo di sas, pesca gli disgrati, o mi torna Cristo già vicino. Posso continua, succedo curi mi placi, se lo richiriva. Sami a terra spredo di casa, casto scurato e, priva sam nuca di scamranda, da se pociasto e, da vecero su tifli, nie mam smalcu, nie mam smalcu, plasi mi si skomoli. Nie mam smalcu, nie mam smalcu. Amara ci pone, ci pone kamara. Kamara ci pone, ci pone kamara. Pozdrawiam z Wydni! Presnie tak by som ja odpovedal, keď som siedzel na ich miejscu. A čo presne tak? Pane, ty nemôžeš tu prísť a ty keď chceš, že ti každý odpovedal, ty musíš trutiť jedno slovko. Oni ťa vrátia. Ty si zrazu múdry, ak si v Svidníku, ty trutiš slovko, oni ťa vrátia. Pane, chceš vidieť, jak si na zdraví Svidníku, že ti presne každý odpoví? Nie, ja chcem čo. Dneska môžem ja, no šíva, hej, pali. Teraz poriadne šíva, hej. No, šíva. Ahoj! Ahoj! Ešte si musíš veľa odo mňu učiť. Ahoj. Svidník, jedu si po sebe. Když se vejce rozejdu, jak tak začnu hrát, a vám Ježíši ostávám, jen nás pozor dát. My dva dobře neznáme, však to čujete, ale vy nám to zpěvo, pomoc možete. My vašu mě vítáme, u srdce se uzazva na dva, a výlobu kardačína, já nech už zlato, ještě na vás ubrojí, to poslouchat má. Jak palíš gitaru a hordí věta, sami dobré vidíte, každý nástroj má. Mně jen dotka čerkuška, pokoja nedá. A když zorajeme, tak to zakričí. Já to poriadne špívaj, naj to tu fičí, čo aj ja. Som ho obehnul, nepláč. My vás potešiť chceme, že ste zabudli, či švine doma jedli, či plyn vypnutý, či zdravé a lúzbe, my vám prajeme, že sa to poročok zá. S vámi stretneme.
порадили, як пур на зачатку, не вадіть ніку, не буду здраві, зуйдеш, буду співати. А указ, Оля, хто співав? Бо ще до Чубали на зачатку. Як ми домі до Чубали на зачатку? Та ти не можеш так пояти. Ой, свині, що ти всі? А ти бо, як ти сон там сидів, не можеш сидіти. Ти би си мусив бити руснак. Co já, se tu smějete se, ale já tam na Praně už jsem, normálně už jsem začal vysvědovat. Ty znáš Borusnáčku? No, tak jak nás vítali, ne? Co? Ty znáš tak? No, já jsem pýtal, kolko si dáte, já jsem byl 4. A už jsem u svědníku, jak doma mama i papuče, ale pane, ty nemůže, bo tu ľudia tu tam, co na Praně, normálně vysvědovali. A já můžete... To co chcete? Můžete být spokojeni, bo já bych si to a ty znám. Ty znáš. Ano, já vám řeknu. Já vám povím. Jsem jim čekal Humenem na Volo. Znáte, co to je tam? Počkej, Humenem na stanici. Na Volo? A jim? Na Volo, ne na vlak. To je to jisté, věci vozňu. A jim tam čekal a už jim tak začal být citovat se sprivodcem, co už jsem sám sebe nerozuměl. Ale je víc dobré, no a pošel jim dost tak činem. Ještě dobrý, že u svědníku nic volok, či toto, no, volok, vlak. No, bo tu se nestratíš. A toto všetko, co tu vidíš, jsou my lidi. I psi, já znám nič. Moje lidi, já jsem. Jak může být tvoje lidi, když jsme v svědníku? Vidíte ma? Varali jim ti pí, že to není česká palenka, jsi se bál? Kde tu může být, tu může být to Polska. Mě chodíš do Polska na kuracinu? No tak. A tvoje lidi? Toto jsou moje lidi, a jak je tak, teraz urobím tak, jako že někomu marho lidi, tak všetko budu zpívat. Tak, když urobíš, no ty ne, o čo jdeš teraz, poslední, ty už ne. No, když tak urobíš, budu zpívat. Ten má 6. No, zaťahni. Tak ty brnkaj! Ty brnkaj, ty brnkaj, jak koho zachvátil, no zpívajte, neostaňu svědníku jak banka. Ještě ne, ještě ne. A hop, ty měšný dům! Rozpuszczają się nam drusła, rozpuszczają statki. Jak nic nic, co nie było, nastała już wędki. A moje maczą się zaciuszła i chyba jednak laura. Nie zostanie już na wyspu, nie można na rauga. Zarana jedna jest sześci. Když je mi potravičko, šumieš mi tak ako sa. Poštenia je inkovičok, jako šimi v noci. Mňa čo je za grovine, jak to te odrobí. A travičku premeníme na pachňace šenko, do vysenia.